Čau lidičky, dneska si dáme Standoff 2, poprvé ji jdu spustit, otestujeme, uvidíme, nevím jak půjde, nepůjde, těžko říct. Vybral jsem akorát jednu bedinku, teď jsem dostal tuto zbraň, to je všechno a poprvé jdu spustit hru. Ještě jsem to nehrál, takže vůbec nevím, takže dáme takhle, jsem tam nastavoval jakoby Evropu a tak dále, ping 41 milisekund, výborné. Hráčů online, přes 20 000 hráčů je online. V Evropě to je jakože sakra velké číslo. No, ale uvidíme. Standoff 2 mi doporučovalo několik hráčů. Ať si ho otestuju. Tak dobře, jdu na to. Vyjde z toho videjko. Doufám, že to bude všechno hladké. A půjde to v pořádku. No, ale už jakože celkem na to, kolik tam údajně hráčů, dlouho čekáme, mi přijde. Protože 20 000 hráčů, to je hodně. Nevím po jak... Nebo v jakých týmech se jede, jestli 4 versus 4. Nebo větší či menší, ne, opravdu nevím. Ale už čekáme v podstatě my... GameServer, Connected Server, blablabla, Lighter Disconnect, OK. Ping, ale máme 36 milisekund. Takže něco je u vás za problém na serveru. No, jen uvidíme. Hraju to na iPadu pro 11 palců a tím pádem bych řekl, ano, jedná se o slušné zařízení, které by mělo všechno v pohodě utáhnout i tady tuto hru. Ale jakože, what the fuck? Takže přes 20 000 hráčů, ale nic. To je velice nemilé, pokud to bude ještě u tohohle, že to zase spadne. Jakoby ten Disconnect, nebo co tam bylo, s chybou serveru, tak jako dáme, zkusíme druhou možnost tam. Tu defuzi, nebo co tam bylo, nevím, nebo to třetí, no uvidíme. 58 minuta, opět zase jedeme od nuly. Tohle, a už jsem chtěl kliknout na cancel, ale vidím, že už pojedeme. Jen k fízlu. No. To by byl první. Druhý. Jako toto je asi nějaká rozcvička. A dostal jsem jako od kama, že by se jako narodil. Je to možné, nevím. Pravdu tu hru neznám. A tady jsou ještě takhle, jo. Aha. Pojde přeskočit. To je ale velká škoda. Zrovna toto nejde. Co to? Jako kolik rán do něj člověk musí dát, aby jako zemřel? To moc nevím teda. Co to je? Ty bláho. Toto jsem ještě nezažil. Jakože vážně, takové servery. Tohle nechápu. Proč tam furt bliká? What the f? OK, dámy a páni, tuhle hru aktuálně vůbec nechápu. Jako... Jakože vážně? Prostě lag. Lag jak svině? Ne.
Čumte na to. Tak jsem ho dle všeho údajně nakonec sejmul. Ale... Ne. Líčky Standoff 2 hodnotím jako velice podprůměrnou hru. Omlouvám se, tuhle hru opravdu hrát nebudu. Takže tímto bych ukončil toto video. Standoff opravdu velice špatná hra, laguje se to. Dle mého mají co dělat na to, aby to doladili a aby ta hra vůbec byla použitelná. S tímhle způsobem, jaká teď aktuálně tato hra je, je nepoužitelná. Nemůžu doporučit ji stáhnout. Hru jsem hrál na iPadu Pro 11 palců. Jedná se o nejnovější model iPadu. V podstatě velice výkonný. A nemohu doporučit. Takže díky moc, že jste sledovali tohle video. A zároveň vám přeji pěkný den a zatím čau.